Ahoj, já jsem Petr. Další kolo, který vám představím, je Voltage Junior 26 od Scottu. Je to za poslední dva roky nový rozměr, který se dřív nepoužíval. 26 je přestupní kolo mezi dětským a dospělým kolem. Dříve z 24 děti šly přímo na první dospělý kolo. 26 je určitě jezdivější varianta s plnohodnotným přehazováním, už středy Shimano, kompletní řazení, trojtác, sedmikolečko. Jenom V-čkový brzdy stačí bohatě těm dětem, vynikající design, trošku robustnější kolo, který vypadá víc jako trikový nebo sídlištní, ale plnohodnotně splňuje to, aby to dítě na něm ujelo víc kilometrů a už bylo třeba i dospělýmu plnohodnotný partner. Jinak, co se týče rozměru, tenhle ten rozměr ideální pro to 10 až 12 letý dítě.